Tak schválně, řekl jsem si, už, že už konečně udělám video o Avdívce, co se děje, jak se děje, proč se děje a tak dále. A co v podstatě můžeme očekávat, nemusíme očekávat, musíme očekávat a prostě, co se bude dít tady. V první řadě, proč já nějak extrémně právě nekomentuju Avdívku jako v nějakých detailech, protože to, co čtu z ruských stran, je takový, jako v podstatě čtu dva narrativy. Když čtu když Rybára a další, což jsou prostě military blogeři tak jako Wargonzo, Rybára a tak, tak jsou v podstatě Rusové dávno favdívce a už jí zabrali třikrát a v podstatě Ukrajinci, Ukrajinci tam spáchají sebevraždy a katanama se tam řežou sami a prostě jako přijde mi to, je to takový jako extrém, docela jako přehnaný o tom, jak strašně moc vyhrávají a jak vyhrávají, prostě zdá se jako, že už xkrát to obsadili, stáhli se zpátky, aby to zase mohli obsadit z těchto těch věcí, prostě mi to přijde krapet přehnaný z tohleto. Když čtete ukrajinský zdroje, nebo když se koukáte na Reporting from, from Ukraine, tak je to v podstatě o tom, že Ukrajinci bránějí tak skvělé hardině, že prostě tam nabíhají desítky tisíc ruských vojáků a najíždějí tam hromady tanků a ty neustále vybuchují a prostě kosejí je tam a házejí na ně drony a tak, tak dále a se střelou tam letadla a tak. Takže to dostáváte. Výhoda teda je popravdě, aspoň z té ukrajinské strany je, že občas k tomu přihodějí tady tohleto video. Když to mně přijde, že z té ruské strany to je takový jako, že my jsme tady u tohohle křoví a je to cool, anebo prostě my střílíme tamhle na tu, na tu na tu koksovou továrnu chemickou. Jo, takže tady, tady máte právě to, tu, koksovou továrnu, která je docela důležitá a to, co, to, co je tady právě důležitý, je asi několik, několik různých částí, které se teď, teďka trochu vysvětlíme. Jo. Proč, proč, já o tom tolik jako nemluvím? Je, jak říkám, ten informační šum mi tam přijde prostě extrémní. Jo, fakt, jako, fakt mi to přijde tím způsobem, že ty že se úplně nejsou schopní pořádně shodnout na to, co se tam, tam děje. Jo? U mnoha, v mnoha případech, jo, v mnoha případech prostě, když máte nějaký, uh, nějaký jako byt, jako bojiště, tak většinou aspoň se dá shodnout na tom, jestli jako, když někdo ztratí pozici, tak je mnohem lépe nahlášená, nebo tak, nebo když jako dojde k získání, tak se to dá líp řešit, ale tady u těchto jako víc opevněných pozic, je to takový složitý. To, co chci ale říct, je, že jakákoliv opevněná pozice, když do ní budete dlouhodobě bušit, když prostě budete dlouho bušit na tu opevněnou pozici, ta opevněná pozice začne být horší a horší a horší, až ztratí svoje v podstatě jako bránící schopnosti pořádně. Protože prostě ty věci se nakonec rozstřílejí. Ovšem to, to, stojí nějaký čas, jako nějakou dobu to trvá, ale efektivně, co tím chci říct, když do něčeho budete dlouhodobě střílet, tak nakonec to rozstřílíte. Prostě to je, to je ta logika toho. Takže pokud, pokud prostě... Uh, takže tady jde jenom o to, že pokud to Ukrajinci chtějí ubránit, tak v podstatě trik spočívá v tom donutit Rusy, aby přestali střílat na tu věc. Jo, to je to, co musí udělat. Jo, jestli to chtějí ubránit, tak musí zajistit to, že dokážou ty Rusy dostat dál. Není to o tom, že tu lineu zastaví tady a tím to skončí. Jo, to, co je nutné, je, že by museli to dostat dál. Pokud ta linie stále bude tady, tak se dá očekávat, že se prostě bude pokračovat dál, že se bude střílet a že to prostě pojede. Pokud uvidíte ten postup opačný, tak to znamená najednou, že to, že to v podstatě Ukrajinci jako úspěšně ubránějí. Jo, ale je to jenom otázka času za předpokladu, že prostě ty rusové do toho budou dlouhodobě bušit. Tady asi nejlepší, čem bych teda začal, tak je skutečně ta, ta koksová tvárna, ta, což samozřejmě bavíme se o koksu jako uhlí a ne o koksu, o koksu jako o drogách, ale Tady tohle je prostě komplex. Je to industriální komplex, podobně jako, jako když jsme se bavili v minulosti o a, třeba vlastně Azovstalu, že? nebo když jsme se bavili v rámci Severodoněcku, tam byly prostě tovární komplexy a tak. A tovární komplexy, tak jak prostě, prostě fungují, tak jsou docela dobře obraný. Je to, jsou to dobrý, dobře obrané pozice, protože je to jednak je to prostě, je to prostě, já tady mám mapu, mapu aspoň takovouhle, ale prostě tvoří to budovy, které jsou prostě vysoké, ty budovy jsou většinou z betonu, prostě minimálně z nějakých betonových částí, má to podzemní, podzemní prostě místa, protože je hromada na to, abyste měli ty budovy propojený, tak jsou mnohdy propojený podzemím, jo, to znamená, že to má velký úložný prostor v podzemí, jak říkám, vyvýšený místa a hromada míst, kde se může prostě schovat jakýkoliv debil prostě s kulometem anebo nebo s puškou, nebo prostě s protitankovou zbraní. Jo, vyloženě prostě je to podobně jako Ostrava v podstatě, ano. Když se, když se kouknete na tyhle, ty, na tyhle ty komplexy, tak prostě ty, to je velice, velice, velice dobře bránitelný. jo, prostě tady, tady si hodíme, tady si hodíme, sakra, kde je Bolt Tower? Uh, Bolt Tower, uh, Ostrava, děkuji, já vždycky zapomenu, kde to je, ale když se prostě, když se prostě koukneme tady na tohleto, Jo, tak, tak nám musí být jasný, proč tohle je hnusný dobíjet. Jo, je to hnusný dobíjet, protože kdekoliv tady může čekat nějaký debil a navíc nevšimnete si tak dobře, kde, kde je nějaký odstřelovač prostě uh, s puškou, protože všude čouhá nějaká trubka. Všude někde čouhá nějaká trubka, všude čouhá nějaká roura. Cokoliv může představovat prostě nějakýho idiota se zbraní. Jo, bohužel, jako bohužel prostě jako tohleto, tohleto, dobývat je hnus. Zároveň, když do toho budete střílet dělostřelectvem, tak jako cool, něco zničíte, něco dobře vybouchne a tak, ale třeba z velké části to propadne skrz, nebo to jenom naruší nějakou statiku, nebo prostě ten, ten uh, výbuch jde směrem nejmenší, jako nejmenšího odporu. to znamená, že ten výbuch nebude primárně ničit tu ocel kolem, ale bude, ta energie z větší části bude vždycky jako rozporuštěna, rozporuštěna mimo někam. Takže to nemusí jako poškodit, bude to nějakou dobu trvat, než to prostě rozstřílíte dělostřelectvem. Ale když to rozstřílíte dělostřelectvem, tak jako nakonec to bude zničený. Jo, takže to co, je, to, co je fakt tady jako důležitý u těchto těch věcí a koukáme se na ostravu, ne, nekoukáme se v tuhle chvíli na ten, na, na, ten, na ten, komplex, který je u Eftivky, ale prostě můžeme si představit, že to vypadá docela podobně. Jo, že, to vypadá, že to vypadá v tomhle ohledu docela podobně, to znamená, že dobývat tady tuhle tu věc je pěkný humus. Jo, není to o tom, že prostě ruský síly jsou neschopné a nedokážou tohleto dobít, prostě dobývat tyhle ty věci není zábava ani náhodou. Což je, což to tohleto tvoří prostě hlavní obranou pozici. Když by se Rusům podařilo dostat do této hlavní obrané pozice, ano, představuje to ohromný průser pro, pro celou Avdívku. Neznamená to nezbytně, že Rusové kompletně kontrolují tady tohleto, ale ta, ten, ten rozsah, to, jak moc dobře můžou střílet, jako odkaď by mohli střílet, už jenom kvůli tomu, že to jsou vyvýšené pozice a tak, tak by by to představovalo, že jakýkoliv zásoby nebo jakýkoliv věci tam a zpátky z Avdívky by se přepravovaly docela komplikovaně, zásobovalo by se to docela komplikovaně. Skutečnost ovšem je v tuto chvíli, že to zatím nedobili. Nedobili to a nějakou dobu pravděpodobně potrvá, než to dobijou. Nejlepší teďka ta jejich situace tady je právě v tomhle křoví, v tomhle lesíku, kde se potenciálně dokážou dostat, kde se potenciálně dokážou udržet. Ovšem, Ukrajinci tady dělají protiútoky, takže tady se nedá úplně spolíhat na to, že tady jsou, nejsou. Je to takový komplikovaný. A tady můžeme vidět, jako zase, když se kouknete, když se koukneme na uh, Life UI map, jo, tak ta, ta tvrdí, že ta situace je tady v podstatě. Že tady tohleto rozhodně není v držení právě ruských, ruských sil, protože je to komplikovaný, je to tady v pohybu, Ukrajinci dělají protiútoky, ale zároveň můžeme jako vidět, že prostě dokážou se, dokážou se dostat potenciálně dále za ty koleje. Jo, protože ty obrané pozice se často snaží právě na těchto návalech, které jsou z toho, ale ta situace je taková dynamická. Navíc, a to je ta důležitá věc, uh, Ukrajinci ví, že tady tohle je ta další pozice, kde v podstatě rusové útočí jako, uh, ty ruský ozbraný síly útočí podobně jako v Pachmutu. To znamená, že prostě je logika velí, že dokud ty obrané pozice fungujou, tak se vám tam vyplatí posílat další lidi. Jo, dokud ty obrané pozice fungují, takže se to dá docela relativně dobře bránit, tak prostě by se mělo víc vyplatit tam vždycky poslat extra lidi a doplnit ty ztráty odvíjet zranění, odvíjet další lidi a mít tam další lidi, kteří jsou čerství, čerstvě vyspaní, ideálně čerstvě připravení na to, aby čeli dalším útokům. Problém v tuhle tu chvíli, tak jak jsme si říkali, podobně jako u u Khersonu, kde jsem říkal, že vlastně to zásobování momentálně tady do téhletý pozice nejvíc pomáhá v podstatě to, že uh, nejvíc pomáhá to, že uh, ruský síly, teda, že na té řece je mlha v tuhle chvíli. To znamená, že ráno je mlha a to znamená, že oni používají lodě k tomu, aby se dostali skrz to, protože se blbě sledují dronama. To samé platí u té Avdívky, akorát, že ne s řekou, ale prostě tady že ráno je docela mlha. A jelikož je tam mlha, tak to znamená, že jakýkoliv útok během té mlhy bude pravděpodobně úspěšnější, protože to v podstatě vytváří krásnou, jako, jako kdybyste tady naházeli kouřové granáty a tak po celém po to prostředí. To znamená, že ty ukrajinský ostřelovači jsou méně efektivní, ty ukrajinský kulomečíci jsou méně efektivní, ukrajinský protitankový zbraně v tomhle ohledu jsou méně efektivní a samozřejmě používání drony je mnoho, mnohem méně efektivní. Takže to, co se dělá, je, že ty útoky přicházejí především prej ráno, kvůli tomu, že to, že to vytváří mnohem lepší zakrytí, zakrytí pro ten útok a v podstatě Ukrajinci musí reagovat podstatně rychleji, než by reagovali předtím, protože za normálních okolností prostě ví o tom, že to přichází. Navíc v této tý oblasti celkově útočí především pěchota. A především taky kvůli tomu, jak moc, jak moc je tady těch protitankových zbraní, tak ta pěchota, pěchota se zdá podstatně efektivnější a jelikož v podstatě tady tohleto dobývat, bude především ležet právě na pěchotě. Takže tady se zdá, že se používá nejvíce pěchotě. Na druhou stranu, tady na této tý jižní části je mnohem používaná těžká technika. Jo, takže těžká technika je více používaná tady, tady je více používaná jako pěchoty, takže tady můžete vidět především raky pěchoty, tady můžete vidět především uh, jako tu. Uh, především tu těžkou techniku, která dokáže, jak můžete, můžete vidět, se stále jako sunou dál, ale jak vidíte, taky to nejsou nějaké jako bleskové útoky. Je to hodně prostě o tom, že, že je to zaseklý prostě v tom boji, střílí se, furt tam lítají ty, ty, v podstatě to dělostřelectvo, který má granáty a hází se, hází se tam granáty. To dělostřelectvo, který hází právě ty miny a zamenovává se to tam soustavně, což komplikuje, komplikuje samozřejmě jakýkoliv postup. A v tuhle chvíli je to takové složité. Jak efektivní je InfraVision v mlze? Uh, no míň, protože, protože v podstatě to, co ti to zakryje, co, co vydává teplotu. Jo, takže vzduch, vzduch ti moc nesvítí, že jo? ale stále, ačkoliv má nějakou teplotu, tak vyzařuje nějakou teplotu. Ale mlha je v podstatě velké množství vodní páry, takže když máš pár vrstev jako vodní páry, tak ta teplota té vodní páry jako v podstatě absorbuje tu teplotu, která jde z toho tvého světelného zdroje. Že jo? Když si to představíš jako, že seš světelný zdroj tím, že svítíš svoje teplo do dálky, tak. Ta, jelikož, jelikož ta, blbá, ta blbá mlha v podstatě absorbuje to, tak jako není to, není to, moc ideální. Jo, zvlášť, když je to hutná mlha, tak v podstatě to absorbuje to teplo. Takže se nedostane moc daleko. No, a, se ji snaží obklíčit ruské jednotky, ale ta i lává strana od dívky. No, tak jako to snaží se, snaží se to obklíčit různými způsoby, kde se to dá táhnout, jo. Ale teplo ne, teplotu, a se omlouvám, teplo. A, Teďka, tady se, tady se, teďka řešilo, řešili věci ohledně, jako reporting from Ukraine, tady měl strašnou radost z toho automatického kulometního nízda na tom mostě, protože ano, Ukrajinci, a teďka bych chtěl říct, jako ruské síly, dlouhodobě se mluvilo o tom, především v těchto těch, v těchto těch pozicích, tuším, že se, ne, především tady se o tom mluvilo, když, když docházelo tady k útokům, tak se mluvilo o tom, že ty, že ty, že v podstatě každý tady tohleto krovíčko obsahuje kamery, a různý senzory. Prostě, že vždycky tam mají nějaký kamery, nějaké věci, aby právě viděli přicházet. Mluvilo se i o tom, že prostě tam potenciálně můžou být nějaké automatické zbraně. To, co máme teďka potvrzený právě ohledně té avdivky, je, že Ukrajinci tady používají, používají teda automatické zbraně. Což výhoda Uh, ta výhoda, výhoda v tomhle případě je ta, že uh, ta automatická zbraň je samozřejmě mnohem těžší vytvořit situaci, ve které automatická zbraň by uh, schovala hlavu. Že jo? Takže to znamená, že i když do toho perou prostě dělostřelectvem, tak pokud skutečně netrefí to tak, že ta věc přestane fungovat, tak je to schopný stále nějakým způsobem střílet nebo stále jako vytvářet minimálně tlak na tu pěchotu, která se k tomu přibližuje, což znamená to zdržovat a když to zdržujete, tak z toho děláte dobrý cíl pro dělostřelectvo. Protože když ta pěchota je zaseklá kvůli tomu, že se krčí před, krčí před palbou kulometu, tak to znamená, že nějaký člověk už může připravovat minomet prostě dva kiláky daleko tak, aby začal, začal střílet na tu krčící se pěchotu. Takže tady jde o to, že není to o tom, aby ten kulomet zabíjel, ale aby, zpomalil ten postup tak, aby to dokázali schytat v podstatě od, toho, od těch minometů a tak. No, tak či tak, snaží se tady postupovat, možná jste právě mohli slyšet reporty, že už ze dvou, ze dvou směrů přistupují ruské síly do Avdívky, což technicky za to je pravda, jako, ale to je asi pravdivý, jakože já nevím, Ukrajinci přestupují ze dvou směrů do, do Verbové, jakože jako, že, jako jako přistupovali tam nějak, jako byli tam nějakým způsobem, ale jelikož je to docela velký a ty obrané pozice jsou po celý té čáře, tak to jako není až takový milník. Jo, jako bude to nějakou dobu trvat. To je to, to, je to důležitý. A, takže automaticky znamená, že jsou samočinný. Jo, já jsem měl říct na dálko ohládání, sorry, dálkou ohládání, a tam to je. A, Každopádně tak, tak, jako tak, tak si můžete všimnout, že tady jsou ty, už jenom z hlediska toho vyvýšení, tak tady je jasný, že ty, ty hlavní, ty jako ty svině, nejsvináčnější obrané pozice stále budou tady, to neznamená, že tohle je sranda, že tady o tohle to nejde, že tady, tady o nic jako nejde, ty boje jsou samozřejmě tvrdý, umírá tady hromady lidí a tak dále a jak říkám, každá obraná pozice se dá dobít, když do ní bušíte dost dlouho, jo, ale nebude to prostě není to zábava, nebude to, nebude to prdel v žádném bodě, nebude to, nebude to jednoduchý, není to o tom, že to, že prostě vkročí a zaberou jeden barák nebo dva baráky tady, tak to znamená, že vyhrávají a v dívku. Jenom to znamená, že zabrali dva baráky a musí udělat, zabrat ten zbytek, pokud to Ukrajinci budou bránit. Což je úplně jasný, že ten důvod, proč dělají tady tohleto, jo, ten důvod, proč to obcházejí tímhle tím způsobem, což můžete vidět, že na Live UI map je to krapet odvážnější tady, tak ten důvod, proč to dělají takhle, je přesně kvůli tomu, že ví, že se jim hodně moc nechce běžet přes tu avdivku. Jo, takže to, že slyšíme, vůbec to, ten fakt toho, že vstupují do Avdívky, znamená, že tady tohle to není zas až takový nářez, ne, to není takový nářez, ale jako kdyby tohle bylo absolutně super úspěšný, nikdo se ani neobtěžuje jít tudy. Jo, to není ten směr, kterým jdete. Jo, kdyby tady tohle to bylo skvělý, tak tady tudy nejdete. Ten důvod, proč tohleto to dělají, je, aby způsobili ne kvůli tomu, že se chtějí probít skrz tohle, ale dělají to kvůli tomu, že chtějí vytvářet tlak na více místech najednou, aby to oslabili. Jo, což je zase super důležitý pro to, aby to bylo možné dobít je oslabit to, vytvářet tady mnoho, mnoho různých tlaků na různý místa, aby v podstatě Ukrajince vyčerpali z tom, že budou lítat sem, tam a tamhle a když se tam budou měnit lidi, tak ještě, ještě do nich budou střílat a tak. Jo, je to strategie, uh, jako z hlediska toho, že se snažíte natáhnout vašeho nepřítele přes množství jako míst nebo tak, tak je to samozřejmě dává smysl, uh, jestli Ukrajinci mají dost munice. Uh, na obranu tohohle toho, jo, Jo, tam, jde, tam jde o to, jako jaka, zase, podobně jako jakákoliv pozice se dá dobít, tak jaká pozic, jakákoliv pozice, když si ji vyberete, tak se dá bránit velice dobře. Jo, to znamená, že pokud Ukrajinci do toho v, budou chtít věnovat to množství těch vojáků jako v ohromný množství, tak jo, technicky za to můžou dobít tady tohleto relativně snadno zpátky, ale za cenu toho, že stáhnou v ohromný množství vojáků od někat jinak. Jo, a to je ten, to, je to riziko, který tady děláte. Jakože momentálně brání to jenom s tím, s čím to musí bránit. To je, to je to, co je vidět. Brání to jenom s tím, co se jim zdá, že je ekvivalentní k těm útokům a rozhodně tam nechtějí přihodit nic jako navíc nad to. Jo, takže tady, tady jde o to, že to je podobně s tou municí. Jo, ta munice je tam pravděpodobně dost na to, jak moc jí tam chtějí dát. Jo, ale... Otázka je, jak moc jich tam chcete dát, protože když jí dáte tam, tak nebude někde jinde. Jo? Když nebude někde jinde, tak se může stát to. Takže je to o takovém tom balancu, jako neustálem, co se snaží někdo balancovat. Takže ty ztráty by mohly být menší, kdyby tam dali víc vojáků, ale kdyby tam dali víc vojáků, tak by nebyly vojáci jinde. A, je to, tak, a to je to, co nechcete riskovat, že jo? protože pokud se nepřítel dozví, odkaď jste ty vojáky vstáhly, pokud se nepřítel dozví, odkud jste tu munici vstáhly to může být ten problém. A zároveň munice, jako není absolutní množství té munice, vždycky je to o tom, že nějaká přichází, nějaká samozřejmě mizí, že o tím, že se vystřílí. A takže vždycky, když někdo slyšíte, jako Rusům dochází munice nebo Ukrajincům dochází munice, tak je to technicky vzato pravda, Jo, ale neznamená, že jim dojde munice, jenom to znamená, že musí měnit strategii, jak tu munici použít, nebo taktiku operace a tak dále. Není to o tom, jakým, je to jenom čistě o to, jak to bude používaný. Jo? Takže ta munice by nikdy neměla dojít, protože vždycky tam budou chodit nějaká jiná, ale vždycky je to o tom, jaký, jakým, z, ty, jakým, způsobem ty zdroje používáte, jakým je nasazujete. Jo, takže tohle to bude tvrdý, ale nečekal bych, Jo, že, bychom, že, bychom, měli třeba za měsíc vidět nezbytě uh, nezbytně Avdívku dobytou. Jo, nemyslím si, že, že uvidíme Avdívku dobytou. Pravděpodobně ta červená se posune, pravděpodobně tyhle ty boje nebudou jen tak hotový, jo, pravděpodobně tady tohle se taky posune, jo, pravděpodobně to se posune tady. Otázka je, jak moc, kolik tomu bude stát. Jo, je to vždycky o tom, že je to, je to souboj zdrojů v podstatě. Je to souboj zdrojů a kdo se dokáže jako vyčerpat jakým způsobem. Takže tak.